A dělej, co tě baví. Zlejduva, co tě baví. Už to natáčíš. No jistě. Dneska to sprdí prohrou, takže já nastoupím, až dáme vítěznej gol, tady Bedinka třeba. Já si zatím jdu udělat selfiečko, ze všema na hajzl. No a... Marčelo. Já jdu na kávu. Bedinka to zachrání. Koho pozdravujeme? Koukej se do kamery. Ahoj mami, vidíme se na prvním. Výkonu, dal jsem branku. Beri, zádu chyby malinký, zlepši to. Malinký chyby, zlepši to. Feri, první chyba, ale... A gol? Jarda, ty ho musí tam odkopnout, Jarda, ale... Od čeho tam máš golmana? Já vím, tak to jsem musel... Komunikace vázne. Komunikace vázne, já nevím, no. Masovo. Je to v pardeli s dechem. Ale, Sagi, řepa tamhle, tento... Co tomu říkáš? Je to perfektní. Jo? Je to perfektní. Kolik to je? 3-3? 3-3, 2-2, 3-3. Co, jdeme na to. Jdeme to domluvit s rozhodčíma, aby jsme to vyhráli. To je důležitý. Ano, přijďte o pauze, až bude konec, já vám dám šerpu. Já jsem vás vyhlásil jako mis hřiště. Mis hřiště, ty vole. Ahoj. Novotňák špatně dneska, špatně. Zapisy novotňáka dneska špatně. Četří se na druhý zápas. No, tak to jo. Medituje. Vole, už to vypni. Dáme si kubičku. Slivovičku. Fridias taky už nechce na hřiště. Co? Fridias už taky nechce na hřiště. Pojď. Já se nebojím pro hry. Taky medituje. Dobrý, Joši, jdeme na to. Pojď. Jdeme. Rozcvič se. Tady necháš telefon, ale ne. Jdu.